Ahoj, dnešní video bude o velmi důležité, ale zapomenuté ženě, která se jmenovala Sarah Bilzoni. Tato žena byla skutečně hodně důležitá pro Egypt, a tak si musíme její jméno připomenout. Protože to, co ona dokázala nebo udělala, je naprosto, naprosto fascinující. A myslím si, že málo která žena by to zvládla. Takže proto jsem si vybrala do naší kolekce o zapomenutých ženách vůči Egyptu. Tak pojďme na to. For the first time of my life, I know who I am. My heart belongs to no one but Egypt. It's because of their poetry of life and freedom. O jejím životě víme prakticky velice, velice málo. Jsou to jenom takové střípky a útržky z jejího života. Ale jednu věc víme naprosto přesně, a to, že se narodila v Anglii, konkrétně v Bristolu v roce 1783. A rovněž víme, že nebyla vzdělaná. Opravdu měla pouze takové obyčejné základní vzdělání, ale pro její život to naštěstí nebylo moc důležitý. A pro co ona vlastně byla známá? Byla známá jako cestovatelka a anglická spisovatelka. Ale konkrétně cestovala po Egyptě a psala o Egyptě, o egyptských ženách obzvláště. A tím se vlastně proslavila, protože byla úplně první, kdo něco takového napsal. Ale její životní příběh spojený s Egyptem začíná, když jí bylo 20 let, protože šla jednou do cirkusu takhle v Anglii a tam se na první pohled zamilovala do jednoho muže, který se jmenoval Giovanni Battista Bilzoni. Byla to láska na první pohled. Ona si ho všimla první, což je opravdu hodně důležitý. A on byl strašně vysoký, měřil asi 2 metry, byl strašně silný, měl černé vlasy, černé oči, oranžový pohled. No prostě opravdu, jak ho viděla, tak se do něj zamilovala. A jak to dokázala, to popsáno není, ale on se nakonec zamiloval do ní rovněž. Zjistila, že Giovanni je velice vzdělaný muž, vystudoval archeologii i inženýrství v Římě. Takže původem on byl Ital a byl to italský cestovatel, který momentálně náhodou pracoval v cirkuse v Anglii a cestoval po Anglii. Strašně rád cestoval, to byla ta pointa. No a když oni dva se setkali, tak jim to obou dvou změnilo naprosto život. Protože Giovanni měl veliký sen a to bylo stát se někým slavným. Sice nevěděl přesně v čem, ale protože ho vyloženě bavila archeologie, tak si přál, aby to bylo právě v tomto oboru. No a byla to právě Sara, která mu se v tom jeho snu pomohla. Ona ho podporovala a vlastně ho tak nějak popostrčila k tomu, aby začal něco dělat. O Giovanni si povíme třeba v příštím videu, to je opravdu nadlouho, příběh je strašně dlouhý, ale ve zkratce se mu to nakonec povedlo, on se opravdu stal velice slavným člověkem v egyptologii, vlastně ho považujeme v egyptologii jako za otce egyptologie, protože to, co on objevil, dokázal, to se nikomu jinému nepodařilo. Sara a Giovanni se nakonec vzali v roce 1813 a 1815 tedy už konečně odjeli společně do Egypta poprvé. Když přijel do Egypta, tak Giovanni se našel práci velice rychle v Egyptě pod vládou tenkrát ještě Aliho Paši. No a netrval dlouho a po krátké době se dostal i k té samotné archeologii. Sara ovšem nepracovala. No a díky tomu mohla vlastně doprovázet svého muže po cestách po Egyptě. A oni opravdu strašně moc cestovali po Egyptě. Možná se ptáte, kde žili. Převážně žili v lodích či v chrámech, v těch staroegyptských chrámech. Konkrétně příklad cestovali teda nejdřív přes Káhiru, Luxor, Aswan, Philae, Abu Simbel. A to je taková jedna zvláštnost, že Giovanni hodně často nechával Sáru v těchto místech samotnou, aby měl potom i čas na svou práci a mohl objevit určité věci, které on chtěl a nakonec se dokázal, tak Sára opravdu zůstávala hodně, hodně i měsíce sama na těchto místech. Což je naprosto neuvěřitelný a obdivuhodný. Třeba konkrétní příklad v tom chrámu Philae. Ona tam žila 4 měsíce přímo v tom chrámu. Ona tam spala, sebou měla pouze papír a tušku,
do který si určitý věci a poznatky zapisovala o těch Egypťanech, o jejich tradicích, zvicích a tak dále. No ale byla prostě sama žena a neuměla jejich jazyk, takže jim většinu času vůbec, ale vůbec nerozuměla. A když jakby já o tom přemýšlím, protože jsem tam byla, tam skutečně ten chrám Fili je obklopený proskynilem a nikdy nikdo svým způsobem, jako z čeho žila, kde vzala jídlo, takový ty základní potřeby pro život. I když já zrovna vím, že Nubíci, jakožto lidi, oni se nepovažují za Egypťany, ale oni mají daleko podle mě takový vstřícnější a hodnější charakter, by se dalo říct, než samotní Egypťané. Takže jsem si jistá, že určitě nějak pomohli, ale myslím si, že musela být pořád odkázána na někoho. A musel to být podle mě opravdu hodně drsný čas, obzvláště pro takovou křehkou ženu, jako byla Sara. Ale je důležité, co ona vlastně pro to svého manžela udělala. Vemte si, že ona byla žena, určitě třeba taky měla svý sny, svý zájmy, ale ona se naprosto všeho vzdala pro sen svého manžela a podporovala ho všemi možnými prostředky, jak mohla. Třeba když navštívila Abu Simbel, tak on ji tam opět nechal samotnou a žila prostě s arabskou neznámou rodinou, ji tam nechal. A tam poprvé se začala všímat těch egyptských žen, řekněme, a začala o nich si psát teda ty poznatky, které potom ona vydala jako kapitolu v knize jejího manžela. Jméno bude tady někde v komentáři, kdyby vás to zajímalo. Určitě se ta knižka dá sehnat do dneška. V anglickém jazyce určitě podle mě není problém. Já jsem četla úryvek z té knižky. A úplně strašně. Mě to rozesmálo, ale má pravdu do dneška, což je hodně zvláštní. Tak jak ona popisovala ty egyptské ženy, ona je vlastně kritizovala. Hodně moc kritizovala. A ještě třeba porovnám já se svojí knižkou, co jsem napsala já o egyptských mužích a spousta lidí se na mě zlobilo, z toho, co jsem napsala. Tak kdybyste si četli tenhle úryvek, tak byste byli naprosto, naprosto rozčílení. Ona prakticky kritizovala, že strašně moc žárlí, že se kouká jedna na druhou, jak vypadají, pořád se porovnávají. A ty ženy mezi sebou se vlastně necítí jakoby v bezpečí. Pořád se musí hlídat, aby si něco navzájem neprovedli. A tímto způsobem ona o těch egyptských ženách mluvila, což do dneška já musím přiznat, že má naprosto pravdu, jako naprosto s tím souhlasím, co ona napsala. Ale moje pointa byla ta, že Sara měla s sebou určité šperky ze svého domova z Anglie a ona je vyměňovala za ty egyptské, protože rozpoznala, řekněme na první pohled, že ty egyptské ženy mají určité šperky, šperky z dob faraonu. Tak ona by měla své vlastní šperky za tyto šperky, které potom předala svému manželovi do jeho sbírky o Egyptě. Což bylo podle mě strašně krásný od ní, co vlastně ona všechno pro to svého manžela dělala a jak ho podporovala. Ale ještě takovou malou připomínku, aby jsme nemluvili pořád o egyptských ženách jenom špatně, tak je pravda, že po Abu Simbelu navštívila i Luxor, kdy ji opět Jovan nechal samotnou a ona tam onemocnila, měla nějakou nemoc očí, prostě řekněme, neviděla, ztrácila zrak a ty egyptské ženy se tam o ní skutečně postarali v Luxoru. Takže mají i svoji světlou stránku nakonec. Tak v roce 1818 Sara i Giovanni oba dva odjeli do Jeruzaléma na náboženskou pouť, kde vlastně ona musela cestovat jako muž, aby ji vůbec pustili do muslimského chrámu. Což je strašně zvláštní informace, že musela cestovat jako muž. A potom i cestovali po Jordánsku. A nakonec se vrátili do Anglie, kde Giovanni udělal velice úspěšnou výstavu o Egyptě a obzvláště o mumích. A tenhle rok, rok 1821, byl pro Evropu skutečně zásadní v těch oblastích mumií, protože to byla taková šílenost po mumích. Každý aristokrat, nebo každý člověk, který měl peníze, byl bohatý, tak musel mumii vlastnit. Z mnoha důvodů, určitě si taky o tom promluvíme v dalším videu, protože je to extrémně zajímavé, to, co se dělo v Evropě s mumiemi v tomto roce. Ale v Anglii zůstali asi 2 roky a potom se opět Giovanni rozhodl, že pojedou zpátky do Afriky. Ne do Egypta, ale do Afriky. Chtěl objevit ještě další určitý místa, ale bohužel tato výprava se mu stala osobnou, protože jakmile přijeli do Afriky, tak Giovanni zemřel. Myslím si, že třeba on byl i celkem rád, že zemřel v Africe, protože
každý egyptolog opravdu podle mě touží zemřít v těchto místech. Ale nicméně pro Sáru to byl těžký čas, protože ona byla ponechána ve velice zvláštní a těžké finanční situaci, protože on ji nenechal vůbec nic, žádný peníze. A byla teda sama vdova a musela si nějak teda uživit a tím, že nebyla vzdílená, neměla žádný pořádný vzdělání, tak to určitě nebylo o nic lehčího. Tak se rozhodla vytvořit svoji vlastní výstavu o těch šperkách, který předtím sbírala potom Egyptě, jak jsem již zmínila. Tato výstava byla však velice, velice neúspěšná. A po této výstavě se stala jediná věc, že její příznivci, kteří obdivovali její práci, tak jí zařídili, že nakonec od vlády dostala 100 liber ročně, jakožto poděkování za práci jejího manžela. A tak ona všechno opustila a začala pouze cestovat. A cestovala takto až do své smrti a zemřela na ostrově Jersey v roce 1870. Takže jestli správně počítám, tak jí bylo 87 let. Což je krásný věk, úctyhodný věk. Byla tam taky pohřbená, ale velice, velice chudě pohřbená a prakticky tímto způsobem i zapomenuta v čase. Což je podle mě strašně, strašně škoda, že je zapomenutá a z toho důvodu já jsem její jméno chtěla připomenout, aby nikdy nezemřelo. Protože mi připadá trošku nefér, že její manžel je velice oslavován do dneška, i když ano, on byl ten, který objevil věc. Ale bez ní by to nikdy nedokázal, jo? Protože on trpěl i depresema a různýma věcma. A byla to právě Sára, která ho ve všem podpořila. A prakticky mu ukázal takový i směr, kudy má jít nebo co má dělat. Takže nakonec si myslím, že oba dva byli stejně důležitý v tom životě nebo v těch objevech, který Johnny nakonec dokázal. Tak já moc děkuju za slídnutí a těším se příště.